Ty kráso, mám tady legendu z Free Česky, to je jasná, protože to tady bliká. A teďka vám dám chvilku na to, abyste si tipli, co to bude. Tipujte do komentářů, co to bude, já to jdu otevřít. Takže ještě poslední 3 vteřiny. 3, 2, 1, otvírám. O, co to bude? Miner! No, ale jako jo, dobrý. Miner. Aspoň něco. Miner. Tak další legenda. Zostři. Just stop.